Dobrý den, jsem z klubu českých turistů Hříčany Radošovice. Dneska 24. března zde pořádáme turistickou akci okolím Hříčan. Je to již 29. ročník, který založili kdysi dávno naši předkové již jako první akci, kterou tady bylo pořádáno po znovu obnovení klubu českých turistů. Je pravda, že sice dnes nám ideálně nepřeje počasí, vypadá to, že možná bude i pršet, ale doufáme, že minimálně těch 100 lidí opět nám přijde jako každý rok. Thank you.